Medvídek Pú, sladoučký sen. Medvídek Pú vešel do svého domu a s povzdechem se posadil. Vrátil se z dlouhé procházky s prasátkem a byl unavený. A především měl hlad. Úplně se mi svírá žaludek, postěžoval si nahlas. Vstal a přistoupil ke své skříni s medem. Ve skříni byl poslední džbánek. Ajajaj. Povzdechl si. Jeden hrnec, to nebylo moc. Sedl si a pustil se do jídla. Vylízal džbán do poslední kapky, ale pořád mu trochu kručilo v břiše. Asi mi nezbývá nic jiného, než si jít lehnout. Odtušil půsklesle. Chvíli na to už se celým domkem rozléhalo spokojné pochrupování. A Půovi se začaly zdát barvité sny. Samozřejmě o medu. Pů se ocitl před medovým stromem. Byl tak plný, že med vytékal otvorem v kameni. Mňam, zvolal Pú a začal plnit své kameninové džbánky. Najednou se za ním objevil fialový slon. Pravil významně a mlsně se olízl. Pak strčil svůj dlouhý chobot do jednoho z hrnců a v mřiku všechen med slupl. To jsou moje džbány, ohradil se Pú. Chtěl to říct statečně, ale trošku se bál. Ten slon byl hrozně velký a vypadal hladově. Pú se rozhlédl po svých hrncích. Některé byly plné, ale většina ještě zela prázdnotu. Pohlédl na strom, který stále přetékal zlatavým medem. Mám nápad, řekl Pú. Pomoz mi naplnit džbány a pak je spolu sníme. Slon přikývl. Vzal do chobotu jeden hrnec a odnesl jej ke stromu. Pú přinesl další a tak se střídali, dokud nebyly všechny nádoby plné. Když byli hotovi, posadili se do trávy a pustili se do jídla. Jedli a jedli, až byli doslova nad spaní. Za to ve džbáncích nezůstala ani kapka. Díky, Pú, řekl slon a zvedl se. Bylo to moc fajn, mohli bychom to někdy zopakovat. Pú přikývl a zamával svému novému kamarádovi na rozloučenou. Pak se postavil a poplácal si bříško. Když se Méďa Pú druhý den na ráno probudil, ku podivu mu vůbec nekručilo přiše. A pak si vzpomněl na svůj medový sen. Nebo to nebyl sen?